Velikonoční prodejní výstavy v Mimoni. Máte pocit, že máte nešikovné ruce, málo času a velikonoční dekorace, které nabízejí obchody, nejsou to pravé pro výzdobu vašeho domova? Pak je dobré zavítat na velikonoční výstavy v Mimoni. Jedna tradičně pořádaná proběhla na základní a mateřské škole Mírová, speciální třídy v Mimoni. Aprílové počasí nám přineslo dokonce i sníh a pěknou zimu, ale podle kalendáře už jaro prostě je, a to v plném proudu. Tady na základní škole Mírová jsme opět na velikonoční výstavě, kterou pořádají tradičně a která sebou přináší úžasné výrobky. Paní učitelko, já opět musím říci, že výrobky jsou krásné, nápadité a že zase něco od toho loňska přibylo nového. Od kdy pracujete na těchto výrobcích? Tak výrobky většinou začínáme dělat po vánočních burzách, které jsou vlastně před těmi Vánocemi, takže tak nějak po těch Vánocích začínáme pracovat na tom, aby jsme něco vyrobili. Všimla jsem si opravdu nových nápadů a opět má otázka, kde se ty nové nápady rodí? Přicházejí s nimi třeba i děti? Někde přinesou něco děti, většinou to je tak, že hlídáme časopisy, koukáme na internet, kolegyně, které někde něco objeví, takže si to tak nějak předáváme a snažíme se opravdu, aby po každé bylo aspoň něco nového, aby se to neopakovalo, ty výrobky. Novinkou jsou také náušničky, takže na to bych se ráda zeptala, jestli jsou děti schopné takovýchto náročných výrobků. Oni ty náušničky až tak náročný nejsou, protože se dají koupit komponenty, které vlastně dáváme nebo poskládáme dohromady, ale je pravda, že ty náušnice jsou práce spíše starších dětí. Jak děti práce baví? Těší se na toto období tvoření? Ano, musím teda říct, že nebo aspoň za nás, za družinu, u nás vesměs ty výrobky děláme my s kolegyní a základní škola toto dělá v rámci pracovní nebo výtvarné výchovy, takže ty děti si myslím, že jsou nadšený, že ta práce baví. Své výrobky tu má i praktická škola. Ano, i praktická škola, protože od září se vlastně spojila s naší základní školou, takže už jsme spolu takhle pořádali i vánoční burzu a letos, nebo teď je to vlastně i ta jarní burza. Takže už jsme tady takhle po druhé v tomhle složení. Před malou chvílí byla přestávka a musím říci, že děti se sem nahrnuly a spousta dětí si i nakoupila dárečky. Je určena tato burza pouze pro děti nebo pro širší veřejnost? Protože těch plakátků jsem mnoho neviděla. Je pravda, že asi veřejnost moc informována není. Snažili jsme se vylepit nějaké plakátky. Je pravda, že většinou je to v odpoledních hodinách, že děti přivedou i rodiče. Chodí sem třeba i z druhého stupně, zvláštní škola sem chodí, a nebo babičky. Ale většinou zavítá sem i širší veřejnost, není to jenom pro žáky naší školy. Tak možná pro ten příští rok udělejte větší reklamu, protože oči skutečně tady přecházejí a je nač se dívat. Otázka na závěr. Které výrobky jsou nejvíc oblíbené, které se nejvíc kupují? Tak teď asi nejvíce šly, nebo co se líbilo dětem, asi byly pomlásky, pak to jsou nějaké výrobky, kde se objevují vajíčka a perníčky. To určitě bude asi nejoblíbenější zboží. Takže něco dobrého na zub, na tu přestávku. Ano, ano, by měli něco na zub. Tak tady už jsou velké nákupy u konce. Děvčata, bylo těžké vybrat si? No, moc těžké to bylo. Protože všechny dárky byly nejlepší, tak jsme se museli vybrat. A pro koho máš dárečky? Pro mamku, pro tetu a pro tetu. Ty jsi vybrala krásné kuřátko. Vyrábíš také sama nějaké dekorace? Moc ne. Spíš si je tady zakoupíš? Jo. No a tady jsou pomlásky. Není to spíš dárek pro kluky? Jo. Je to pro tatínka dárek. Já to dám taky Začkovi. Druhá výstava proběhla v Centru pro seniory. I tato výstava nabízela návštěvníkům širokou paletu velikonočních výrobků, které pak ozdobily nemálo domácností. Letos je v Mimoni velikonočních výstav celá řádka a my jsme na jednu z nich zavítali s naší kamerou. Najdete tu výrobky mimoňských seniorů. Paní Slámová, kolik vašich klientů se na této výstavě podílelo?
Celkově se podílelo asi 15 klientů. Chodí nám průběžně na náš kroužek, který je v domově seniorů. Seniori pracují na těchto výrobcích sami nebo jim pomáhá nějaká odbornice z vašich řad? No, máme tam dvě pracovnice, které jsou přímo na volnočasové aktivity a vždycky dají nápad klientům, pomáhají jim z výrobky a klienti, kteří jsou schopni sami, tak výrobky vyrábějí sami. Vy jste se zmiňovala, že máte přímo výtvarnou dílnu, výtvarný kroužek. Jak často se scházíte? Myslím, kolikrát v týdnu? V týdnu se scházíme každý den od pondělí do neděle. Je to v rámci volnočasových aktivit. Výtvarná dílna je vždy dopoledne a poté máme u nás ve volnočasových aktivitách i jiné kroužky, například cvičení paměti, vycházky s klienty anebo hraní her. Je o tyto volnočasové aktivity zájem? Ano, u nás je velmi velký zájem mezi klienty a vždy máme naplněnou celou společenskou místnost, kde tyto aktivity probíhají. Velikonoční výstavu pořádáte poprvé, nemýlím-li se. Jak jste spokojeni s návštěvníky? Zatím je účast návštěvníků malá, doufáme, že se ještě zvětší. Čekáme, že odpoledne zde bude více návštěvníků a výstava probíhá i zítra, takže můžou návštěvníci dojít. Co se stane s výrobky, které se neprodají? Výrobky zkusíme ještě nabídnout našim dalším zaměstnankyním u nás v domově seniorů, pečovatelkám a další výrobky, které se neprodají, tak určitě použijeme na výzdobu u nás v domově seniorů. Jak použijete utržené penízky? Penízky použijeme na nákup nového materiálu, abychom mohli s klienty znovu vytvářet další výrobky. Jak jsem říkala, tato výstava je takovou první vlaštovkou a určitě chystáte a máte naplánované další akce. Můžete se zmínit třeba i o nich? Tak akcí máme spoustu. My vlastně spolupracujeme i s Centrem seniorů, nebo je spadá pod nás. A zde se uskutečňují každý měsíc nějaké akce. Tento měsíc máme promítání, například o ischy, a máme i čarodějnickou grill party, takže všechny srdečně zveme. Kdo má šikovné ruce a chuť tvořit, ten mohl v předvelikonočním čase navštívit knihovnu. Letos se v Městské knihovně v Mimoni konal již 7. ročník velikonočních dílen, kde pracovnice knihovny připravili velmi pestrý a zajímavý rukodělný program pro malé i velké výtvarníky. Již po 7. pořádá Městská knihovna v Mimoni velikonoční dílny. Paní Jesínková, na co se mohou děti těšit, co všechno máte letos připraveno? Tak letos jsme si připravili tradiční malování vajíček voskem, potom budeme vyrábět šnečí ulity, tady taková ukázka malá, budeme zdobit korálky, potom můžou si děti vyrobit ptáčka, je to vlastně jakoby zápich do květiny a malé děti, co ještě jim tak to nejde od ruky, tak ty si můžou vymalovat velikonoční obrázky nebo vystřihovánky máme připravené. A takový zlatý hřeb našich letošních dílen jsou vlastně obrázky na trička, které budeme za pomoci voskových barev na textil tady připravovat s dětmi. Kdo tyto aktivity bude s dětmi chystat? No, tak je to paní Jakišová, paní Pelcová a já. Kdo je na co odborník? Tak, paní Pelcová každopádně na korálky. Paní Jakišová, ta je přebornice na obrázky na trička a já teda s dětmi maluji voskem na vajíčka. Paní Jesínková, jak jsem předeslala, tato dílna se nekoná poprvé. Jaký byl zájem v těch minulých letech a jaká bude účast, předpokládaná účast v tomto roce? No tak v těch letech předešlých těch dětí bylo docela dost, dá se říct, já nevím, 10-15 na ten jeden den.
Ono je to tady těžko odhadnutelné, takže doufám, že letos se těch dětí zúčastní mnohem víc, protože jsme jako propagaci dělali, děti jsem zvala, takže doufám, že se nás tady sejde dost. Děti si výrobky budou moci odnést domů. Vy určitě budete mít také výzdobu tady v městské knihovně. Ano, děti si výrobky mohou odnést domů, ale samozřejmě, když vyrobí si třeba, namalují si víc vajíček a nechají nám je tady, tak potom je použijeme vlastně jakoby velikonoční výzdobu, třeba i ten příští rok potom, aby jsme měli tady toho co nejvíc. Co byste popřála dětem do těch jarních svátků? No já bych dětem popřála hlavně krásné počasí, aby až půjdou na pomlásku, aby nebyly chudinky omrzlé, a jinak bohatou pomlásku a hodně zdravíčka. Tak tady už máme první šikovné ruce. Maruško, ty jsi první, kdo přišel na velikonoční dílnu. Co tu tvoříš? Tak já jsem začala ptáčkem a teď dál dělám vajíčko. Máš v plánu ještě nějaké další výrobky? Ano, chtěla bych si udělat ještě to tričko. A vybrala jsi nějaký pěkný obrázek, co budeš mít na tričku? Tak to ještě nevím. Ty už jsi v minulosti někdy na takovéto tvůrčí dílně byla? Ano, byla. A líbilo se ti tady? Moc. Tak, tady máme další dvě účastnice velikonoční dílny, Sáru s babičkou. Sáro, ty máš dvě vyfouklá vajíčka. Budeš je tvořit sama, budeš na ně sama malovat, nebo ti babička bude pomáhat? Pomáhat. A co ještě budeš tvořit na této dílně? To nevím. Uvidíš, až se tady rozhlídneš, tak něco vymyslíte. Tak teď se obrátím ještě na babičku. Jste na této dílně poprvé, nebo už jste nějakou z těch minulých absolvovala? Nepak, já chodím pravidelně s vnoučatama. A jaké výrobky si odnášíte domů, co vám zdobilo byt v minulých letech? No podle toho, jaké příležitosti to bylo, buď to vajíčka velikonoční. Nebo korálky. Korálky, jako... no nebo na Vánoce nějaké výrobky. Protože tady to je vždycky moc hezky zajištěný a moc se nám to líbí. Takže rukodělné práce vás baví a jste šikovná? No, tak dělám doma taky něco. To jinak nejde, když jsou vnoučata. A o to, co vyrobíte, tak se podělíte s ostatními, jsou to dárečky, anebo vám zdobí byt? Zdobí byt a tak různě. Oni vnoučata si dělají už sami, protože jsou větší. Tak. A já umím šít a háčkovat. Páni, to jsi šikulka, to teda dnes tady asi nevyužiješ, ale já ti prozradím, že budete tvořit také ptáčky a budete zdobit korálky, šnečí ulitky. Tak já vám přeju, ať se vám ten dnešní den hezky vydaří, ať si ho tu krásně užijete a něco pěkného si odnesete domů. Děkujeme. Velikonoční procházka. Společenství historie Mimoně Ralska a okolí uspořádalo pro zájemce o historie města Mimoně tradiční velikonoční vycházku na Bílou sobotu 7. dubna 2012. Zajímavý výklad historických událostí připravil pan Oswald Honz. Chladné a deštivé počasí sice výpravě za poznáním příliš nepřálo, ale účastníky neodradilo. Počasí zrovna velikonoční procházce nepřeje, přesto se sešlo pár nadšenců, kteří si projdou kousek města Mimoně. Pane Honzi, jaká je vytyčená trasa? Po stopách Keltů až do současnosti. Můžete být konkrétnější, kam se vypravíte s návštěvníky? No, na náleziště, kde byl prostě po roku 1842 učení nález keltský, to znamená, podle kterého se potom pojmenovalo toto návrší kostelní na Numantia, byl ještě Numantia, no a o to, že všechno se odvojící, protože tady čílili Keltové. Na jak dlouho odhadujete časově tuto vycházku? Asi tak na 2 hodiny. Bude to nebo on Keltové, to bude potom ještě i Germáni, Margomani a potom ještě další prostě Slovani a tak dále, až do současnosti. Tato procházka je tradiční, vybíráte vždycky jinou trasu nebo se trasy občas také opakují? Každý rok je jiná trasa, každý rok chodíme jinudy. Dneska jsme si zvolili tuto možnost.
Prší vám, jste vybaveni deštníky? No, myslím, že jo, já ta deštník mám, ale asi ostatní asi tak tež. Když se rozhlédnete kolem, jste spokojen s lidmi, kteří přišli, myslím, s tím počtem? No, mě to překvapuje vzhledem k počasí, který dneska je, tak skutečně jsem překvapený. Bude nějaké zakončení někde v teple? Třeba zajdete na čajík? To prosím, asi ne, protože chceme zajít závěreč k Božím hrobě. Předpokládám, že tam bude pan Šťastný mít výkaz jako každoročně, že tam bude, tam to se zakončíme úplně. Ta procházka bude doplněna pouze vaším výkladem, nebo máte ještě připraveno něco dalšího, myslím tím třeba nějakou písemnou zprávu? Ne, tyto písemné zprávy nemám, ale může se každý doplnit právě tou knížkou, která o vymyšlenou Numantia, která vyšla roku 2007, tam je to všechno taktéž. My vám přejeme, ať se vycházka vydaří, ať počasí vydrží alespoň takové, jaké je, a ať máte krásný zážitek. Děkuji za rozhovor. Já vám taky děkuji. Velikonoční koncert. Milé zastavení v podobě velikonočního koncertu připravila Základní umělecká škola Václava Snítila pro rodiče a hosty. Pestrý program připomínal rozkvetlou jarní louku. A to nejen co do nástrojového obsazení, ale i repertoáru. Úvod patřil pěveckému sboru. Děti pak hrály na klavír, kytaru, flétnu. Milým osvěžením programu byla hra čtyřruční.